Dámy a pánové, melounkové, bojové vrtulníky, vrtulníci, vrtulnice, kuželové, kuželky, kužemové, plechovky, plechovkové, ať se identifikujete jako cokoliv. Adelka tohle video má i na svém kanále, ale já jsem ho objevil na kanále slečny, kterou sleduju. A jelikož mi přijde mnohem lepší podpořit tu slečnu než Adélku, jo, tak se radši na to kouknu i s komentářem tady slečny z kanálu Život Adély 2. Jinak já obecně neprosím o odběratele, protože ti, co lidi, co to chcou sledovat a mít to pravidelně, tak si ten odběr dají a ti, co ho nechcou sledovat, tak si ho nedají. Jo, máme zhruba 70% neodběratelů, co se týče sledujících, a zhruba těch 30% odběratelů. Každopádně tady slečna má těsně před 1000 sledujících, má 901 tuším, tak bychom mohli se ukázat jako taková komunita, jelikož taky natáčí na Adélu, ale ta tam solí ty videa, snad všechny, co Adélka má. Tak vám dám do popisku na první příčku odkaz na její kanál a mohli byste jí udělat taky radost a podpořit jí tím odběrem a třeba tu tisícovku získá stejně rychle jako já 2000, kdy já jsem to zmínil ve videu a za necelé 2 hoďky jsem měl 130 odběratelů navíc, jo. Masakr, jak vy umíte člověka podpořit, tak byste mohli podpořit i tu slečnu. Já jí za trest za tuhle reklamu teďka šluhnu video do svého videa. Takže já tě zdravím na mojím reakčním YouTube kanále a pojďme se podívat konečně na to slibované video o pejskovi. Pokud ještě nemáš u mě odběr, tak mi ho dej, děkuji ti. Chodím ven, je velká zima, dala jsem mu psí bundičku. A jsme, jak vy říkáte, že to je hezký park. Adélo, tak čekala jsem všechno, ale že budeš psa venčit. Někde ve 2 ráno, to jsem fakt nečekala. Jako neříkám, že bys ho nemohla vyvenčit, ale na procházku ve 2 ráno. Místo toho, aby si šla ve dne. Neměl by ten pes v takovou hodinu spát? Já si myslím, že psi mají podobný režim jako lidi, ne? Akorát, že oni to mají upravené do nějakých více cyklů v tom jako v tom dni, že oni spí jako vícekrát a jsou více jako zbuzení, ale mají docela podobný cyklus jako ten páníček většinou, ne? Já jako tak jsem to měl, když jsme měli psa, jo? Mně to tak přišlo, že ten pes spí podobně jako já. A tím, že já jsem docela vášnivý spáč, jo, tak si myslím, že by ten pes měl spát taky tak, ne? Jako Arťas, náš pes, tak podobně zhruba spal, jo. Ano, spal víc třeba než já, ale v noci mi nepřišlo, že by běhal po zahradě. My jsme v té době jako měli zahradu velkou pro psa. Tak to no, fakt velkou. Nepochopím. Na konci řekne čas, kdy s ním byla vlastně. Tak tohle opravdu teda hezký park není. Tak taky bys mohla, Adélo, vzít toho psa přes den do toho parku a ono by to taky hned vypadalo jinak. Jsme s Rikouškem venku, ale už jdeme domů, protože už se tady napapala travičky, viď? Tak pojď. I doslova teďka to video začalo a ona už jde domů, jo. Šmudlinko? Adélo, tenhle park máte 5 minut od baraku. Na tom videu to jde vidět jasně. A jdeme domů, protože už moje zima. A hlavně... Ježíš, ten pes nemá vůbec žádné vyžití. Ona si tam s ním... Ach jo, ona si s ním nehraje, nechodí s ním na procházky. To je chudák ten pes. Máš Jižinku, tak jdeme On podle mě nechodí ani na potřeby ven. On podle mě bude mít záchod doma. Ale jak je ten pes úplně jako, jak si cupita, úplně taky šťastný, že může být konečně venku. No, říkala si, že ten pes nemůže venku chodit skoro. Ale teď vidím, že je šťastný venku, teď úplně cupita, úplně šťastný tam je, chtěl by tam zůstat, si myslím. S tím se nedá nic jiného než souhlasit, ale podle mě ten by tam chtěl zůstat na pořád už, aby se s Adélou vůbec nemusel vracet. Mě by zajímalo spíš, kde má Honzíka Kulase. Takovou dálku jsme byli na travičce. A na co na travičku? Vem ho na pořádnou procházku, ať se ten pes unaví, protáhne si nohy, protože v tom baráku si podle mě ani nezachodí. Jo, jestli ty ho zavíráš ještě k tomu do té koupelny, tak tam už musí mít úplně stísněný prostor. To musí být totální masakr pro toho psa. Co se týče kloubů, kostí, s tím, co mu dáváš ještě jíst, tak totálně. A hlavně i v té hlavě to musí mít úplně domotané. Taková informace, jak jste říkali, že s ním nechodím ven, jo.
A Adelo, když ho vezmeš jednou za 3 měsíce ven, tak to nic neznamená. Vůbec nic to neznamená. Adelo, ty ať jdeš kam jdeš, tak toho psa nebereš. Obyčejný paníček toho psa vezme s sebou. Ty vychodíte na nějaké procházky na streamu, pes nikde. Jdete do kina, pes nikde. Jo jasně, do kina bych asi taky psa nevzal, asi bych ho taky k někomu dal. Nebo ať mi ho někdo pohlídá. Jo, ale je spousta aktivit, kterou můžeš s tím psem dělat a ty je s nima neděláš, nebo s ním neděláš. Proč asi? Protože ho máš doma zavřeného. Já bych si ráda chodila lidi na další procházky. Jenomže ono je blbý to, že on moc nechce ten pejsek, víte. Nevypadá na to, že by moc nechtěl, Adelo. Nevypadá, fakt na to nevypadá. Tak jasně, že Adelo nechce chodit ven. Úplně tam krásně cupita, úplně nevidím problém, proč by nechtěl. Jenom to jsou tvoje keci zase. On se vyčuje před barákem a chce domů. Ale má takovouhle krásu. Jako druhou věcí je, jestli ty ho neflákáš, že, na těch procházkách. Když to není přesně podle tebe. Ale jak jsem viděl i fotky z těch tvojich procházek, tak pes nevypadal zrovna, že by se venku nudil. No, červenou budičku, aby mu nebyla zima v těchto zimních ošklivých počasí. Srpen není zimní počasí, Adelo. Sice není pěkně, je trošku chladno možná, ale není to zimní počasí. Spíš by mě zajímalo, jak to, že ten pes to nevydrží, jo? Jako, já mám svoji teorii, protože když nechodí ven, tak není zvyklý na ty změny, výkyvy počasí. Pokud máš doma, udržuješ nějakou teplotu, ten pes je na to zvyklý a pak se třese zimou, když jde ven. Ale pejskaři, co s těma psama, chodí 2x, 3x ven denně, no, tak ten pes je zvyklý, protože je tam pořád. Jo, a kupují mu přesně takovouhle bundičku jenom na zimu, kdy jsou opravdu velké mrazy a takový ti malí psi to prostě neustojí. No. Ale počasí, kdy máš 18-17 stupňů venku, jo, tak si myslím, že ten pes úplně v pohodě to podle mě zvládne. Pokud není přesně toho stylu, že nemá šanci se dostat ven. No, ale už chce pejsek domů, tak jdeme domů. My ti koušku, se. Jako, asi takhle to řekl. A že teďka jdeme na to video rychle, to je to, že ten pes mě žene domů. Spíš ten pes je zvyklý na to, že nemá nepropnuté vodítko. No, to je podle toho, jak jsi z toho psa naučila. Takže ten pes zůstává na propnutém vodítku a prostě jde. Jsou psi, kteří zůstávají na prověšeném vodítku a jdou rozumně. No, tohle je o výchově psa. No. A podle mě, kdyby jsi teďka to vodítko pustila, tak ten pes ti uteče. On ti prostě uteče. Protože ty na něho nemáš vůbec žádný vliv. Ty nejsi jeho paníček, on tě bere spíš podle mě jako někoho, kdo ho bije. Toho psa. Honza? Ahoj. Tady je Honzík. Proč s tebou leze zase Honza? Musíš ho mít úplně všude, že? A tak zase šli na procházku se psíkem společně. Ve 2 ráno v Praze, tak asi kdybych byl holka, tak bych se taky bál, jo. Sice nevím, kdo by jí něco udělal, jako leda nějaké zášti, ale nemyslím si, že to je zrovna objekt toho, s čím by si člověk chtěl zahazovat. Takovouhle krásnou bundičku. Neboj, to je jenom auto velký. Tak, a už se blížíme domů, aby pejsek nenastydnul. Jak může pes nastydnout v tak, jako v takovém počasí. To je přesně to, že ty s tím psem nechodíš ven, není zvyklý. Nic víc v tom není. Jestli a když není až taková zima, jako dá se to, tak nemám bundu, ale mám pro něho doma ještě mikinu. Takže do velký zimy má bundičku a když není jakoby velká zima, je akorát, tak mám pro něho mikinu. Já si myslím, že mu teďkom taky stačila mikina, nemusela si ho oblíkat do bundy, není taková zima. Já si myslím, že tomu psovi by stačilo pouze jenom obojek. Jo? Neříkejte mi, že v Praze bylo pod 17 stupňů, když tady nebylo. A tady bývá většinou větší zima, protože tady máme více zalesněné oblasti. Jo? Ty bylo, se nějak rozpršelo. Jo? Máme tady více zalesněné oblasti. Není to tu samý beton, takže je mnohem více rozehřáté v té Praze. To podloží všechno, jo. Ty kachličky, asfalt a tak, takže je tam podle mě větší teplota. Vidíte, já ho nechávám, ať jde kam chce, jako. Kam chceš jít? Pojď tady. Jo. Kam chceš jít?
pojď sem! To je volnost jak blázen. Broučku, můj milovaný. Pojď. Jak, kam chce jít? A ten pes zase zabočil úplně někam jinam. A šup tím vodítkem, pojď tady za mnou. Ježíš, to jo, on, ten pes by ještě chtěl na procházku, ale už cítí, že ty chceš jít domů, tak prostě, a že ho taháš, tak co má dělat, když on je proti tobě tak desetinovi? Bylo, tak on chce být ještě venku, netáhne ho hnedka domů. Však jsem sotva bez tak byli tak 5 minut, 6. To je jak s Honzíkem prostě. Oni tež jak jdou na procházku, tak ona začne simulovat nějakou alergii a hned musí jít domů. Se jenom tak podívat a čau. To je motorka, neboj, to je motorka. Má strach spíš z tebe, než z té motorky. Nás někam ještě táhne Honza, by chtěl jít už domů Riky. No to říkám, ten Riko chce být prostě venku ještě, ale prostě Honza chce jít domů. No podle mě chce jít domů hlavně Adéla. No, protože tam má teďka v pempersce. No, nebo v těch jejich těch kalhotkách, ale papírových, co ona používá teďka místo normálních kalhotek. A protože je to prý hygieničtější, no jo, jasně. Jednorázové menstruační kalhotky jsou určitě hygieničtější než... A dobré, no, nebudu se vyjadřovat radši. Které bez tak ona má tak týden na sobě, s tím, jak si furt drpe prdel. Tak prostě půjdem domů, nebo Adela spíš chce jít domů, nechci tam být s tím psem. No už je docela zima, Rikoušku. Ale prd tomu psovi vůbec není zima, ten pes chce objevovat. Víď, broučku. Mně tak líto toho pejska. Můžeš to prozvědčit? Koukejte, je to opravdu, Rikoušek, fuj. Kdo by to měl být? Ty máš ještě jednoho psa, do toho doufám Adelo, ne? Mě vidět, že s tím sem nechodí tak často ven, protože úplně všechno zkoumá. To je kámen, prosím tě. Jo, ten pes prostě není zvyklý na venkovní prostředí. Jezdí auta? Tady jezdí autička. Já jsem to trošku sestřihala, to video, a to video mělo dohromady cca 5 minut, co znamenalo, že ten park mají fakt 5 minut od baráku. To daleko fakt s ním nešli. Jsem na tom ještě vlastně vyhrál, že jsem se tím nemusel ani dupat s tím střihem. Já to natočím one tape a jedem! Uii. Tak, až můžu to ukázat, všichni už ten barák stejně znají. No a jdeme s Rikouškem domů. No a Adela se těší domů, protože jupí, mám video, kde mám důkaz, že jsem byla s Rikouškem na 10 minut venku. A teďka už jdeme domů a zase všem jako ukážu, jaká jsem úžasná super čupr. Jo, a přitom tady jde jasně vidět, že ten pes prostě jenom není zvyklý na venkovní prostředí, on nechodí ven. On tam má svoje klíče, já jsem svoje nebrala. Tak, tomu psovi se moc nechce. Se divím, že vůbec... Celou dobu ten pes tahal, ať někam jdou a vlezli jenom za ty vrata a už. Už se. Honza má nějaké klíče, když všude chodíte spolu, k čemu je potřebuje. No? To má takhle v té buničce, ty kšli, tak se nahoď, víš? Ahoj, Rikoušek, ty půjdeš sám. Že i ten Rikoušek po těch schodech normálně chodí, čekala jsem to horší, že třeba fakt nechce chodit. Ale on úplně šťastný je, že byl venku. Já nechápu, proč Adela tolik vymýšlíš. A jdeme do výtahu. Jdeme do výtahu, lásko moje. Tak, zmáčkneme výtah. Tady číslo 6, to poslední, to hrozný číslo. Tady máte vlastně doma svátek. Že Adela 8 dní trvalo, než ona viděla tady to video a ještě ve 2 hodiny ráno ho venčí. Ale tak jo, to zase, pokud by s tím psem chodila pravidelně, což evidentně nechodí, tak by bylo zcela logické, že když třeba je dlouho, tak jde se psem ještě ve 2 ráno. Někteří pejskaři, co mají třeba starší psíky, kteří moc neudrží ty svoje tělesné potřeby, tak třeba ještě těsně předtím, než jdou spát, tak si dají takovou rychlou, jo, jenom prostě rychlou na otočku a jdou hned zpátky, jo. Třeba ten člověk přijde, dejme tomu třeba v 5, 6 z práce, chodí na 9, jo, tak prostě třeba kolem 7, 8 vezme psa na procházku třeba na půl hoďky, jo, na hodinku. Pak se vrátí a třeba kolem té 1, 2 jdou znovu, on se jenom vyčurá, jo, a vrátí se vlastně domů a je to jen taková ta procházka jenom, ať nemusí v noci jako ten pes stresovat, protože spousta psů, kteří bydlí v bytech, jsou naučení, že se v bytě nečurá, jo, tak ať nemusí stresovat, držet to, tak toho psa jenom tak rychle provětrají. A přesně takhle mi to přijde,
ta Adéla. Jenomže Adéla evidentně s tím psem ven nechodí. No tak super, nádhera Adélo, my jsme čekali od toho možná více. No já jsem od toho čekal mnohem víc. Jsou věsla, tak žádný ho neznám. 8. srpna 2.12 ráno. Jarkoušku, byl jsi venku? Byl jsi venku? Byli jsme dlouho venku, jsi unavený. Ale tady ten tík neměl. No? Možná jako... Nevím, možná je to tím prostředím. Tady se mi nezdálo, že by měl tík na tu její ruku. Byli jsme dlouho venku, jsi unavený, vy. Dlouho venku. 10 minut. Já už jsi unavený, tady máme takhle zrc. Není ten pes unavený kvůli toho, že ho táháš ven ve 2 ráno? Kolik chodí spát normálně? Ti psi mají zažitý cyklus úplně stejně jako lidi. Ten pes zpravidla odpočívá ve stejné doby. On si totiž zvykne na toho svého pána a on se přizpůsobí režimu toho pána, aby s tím pánem mohl trávit co nejvíce času. Psi jsou extrémně přizpůsobiví v tomhle a zároveň inteligentní. No? Takže dokonce pes, podle jako toho, co jsem si všímal, třeba co mají kamarádi psi, dokáže i vyzkoumat, pokud děláte třeba kolotoč, což znamená ranní odpolední noční, tak on si pamatuje ten týden, kdy máte ranní, týden, kdy máte odpoledne, týden, kdy máte noční. On ví, co bude. Kamarád mi to ukazoval normálně na bytové kameře, že ten pes vstane 30 minut předtím, vždycky než přijde domů. No, do té doby on si dělá, co chce a prostě 20 minut, 30 minut předtím, než kámoš jako přichází domů, ten pes evidentně změní chování a čeká na něho. Ale jako oni mají spolu pěknější vztah než Adéla. Tam jako... Rex se moc nemusí toto, nemusí bát jeho ruky. Honza. Ne. Ty unavenej, viď. No, krásný. Moje hezký boty lídlácký. Tak já se s váma loučím, lidi. Oni šli oblečení jak na Sibiř. Jako regulérně já chodím v tričku. Tak do 7-8 stupňů. Ne, to není pravda. Já mám radši mikiny, ale jako krátké kraťasy si třeba vezmu ještě v 10 stupních. Ale mikinu už si potom beru, bo já mám rád strašně mikiny. Někdy si vezmu radši mikinu než triko. Pokud je takové jako sichravější počasí, tak si vezmu jenom mikinu a neberu si triko. Ale já mám mikiny rád. Naši procházku s Pejskem nebo Rikovou procházku a ahoj. Takže jsme na konci videa. Adélo, chtěla bych ti říct, že ty nám v životě nerad, jak se o své pejsky starat. Ty bys se měla starat. Ty to vážně neumíš. A ten pes byl fakt venku šťastný, měla by se s ním chodit častěji ven. Ona podle mě s ním nechodí skoro vůbec ven. To je prostě pes, i který doma chodí na záchod. Nechodí se venčit. To je evidentní. A nevážně 5 minut od baraku do parku. Můžeš s ním zajít do lesa kdekoliv. Jako já mám dost tady z toho. Já jsem si třeba vždycky myslel, že Praha to je jako betonová pevnost. Ale poslední dobou, co to tam navštěvuju docela pravidelněji a častěji, tak tohle, ta betonová pevnost, to platí vyloženě jenom pro centrum. Ty okrajové části Prahy mají krásné parky. Jasně, já to tam nevidím, jak to tam funguje třeba v noci nebo tak, jako kdo se tam schází a tak. Ale mají krásné parky, docela udržované hřiště. Jo, je tam dostatek zeleně. Se psem tam určitě je co podniknout, když ten paníček má zájem. Takže to ty by si musela, Adélo, mít zájem. Ne, já nemám ani chuť komentovat, to je hnus prostě. Jako regulérně je to hnus, no. Takže ti zdravím na... Já to tady přepnu někde, počkat, tady na Adélku, tak. Já se k tomu ještě vyjádřím. Dámy a pánové, mně tohle chování Adély k psovi vyloženě vadí, protože to, co dělá Honzovi, to je ve své podstatě Honzovo rozhodnutí, že si to nechá líbit. Ale ten pes nemá šanci nic udělat. On nemůže se za sebe rozhodnout. Jo? Takže o to více mi to vadí. Adélo, ty sama víš, jak se k tomu psovi chováš. Nevím, proč tohle děláš na internetu jako za psikusy, když je evidentní, že ten pes prostě s váma na procházky nechodí, venku to nezná, jo, je to zvláštní. První řekneš, hele, ten pejsek si jde kam chce, pak ho tam potáhneš za vodítko. Poprvé jsi ho potáhla docela agresivně na tak malého psa, po druhé už to bylo trošku přirozenější, no, ale to první potáhnutí, to bylo jako masakr, ten pes jako trošku se proletěl.
No, já se k tomu dál nebudu vyjadřovat, protože se nechci vztekat. Mě jako vyloženě vadí jakékoliv násilí na zvířatech, pokud to není humánní ukončení jejich života v rámci toho, že jsou to spotřební zvířata jako prasata, slepice a tak dále. To si myslím, že pokud je to všechno v nějaké humánní sféře, tak je to v pořádku. Ale není v pořádku se takhle chovat k vlastnímu psovi. No. A co se týče toho, jak se chováš k Honzovi, to je tvoje věc a myslím si, že to je věc Honzy. To si řešte mezi sebou, já jsem to už trošku rezignoval řešit, protože jo, čas do času vyplyne na povrch nějaké super čupr bumba čupr video, tak na to něco natočím, ale ve své podstatě je mi to trošku jedno. Jo. Mě teďka nejvíc štve, jak ty se chováš k tomu psovi. Tím bych to ukončil. Každopádně vám dám do popisku tohohle videa odkaz na slečnu. Když jí uděláte radost, jelikož se slečnou jsem na Instagramu v kontaktu, čas do času si něco napíšeme ohledně Adély a tak dále, jo, tak není to její iniciativa, jako je to moje iniciativa, jako neřekla mi o to, jo, jenom tak, aby to jako bylo jasné, ale přijde mi to také pěkné, že když jsme tak jako trošku šlohnuli její video a její práci, dala si s tím asi práci nějakým tím střihem, tak bychom ji mohli odměnit nějakým tím odběrem, takže když jí pomůžete k té tisícovce odběru, já vím, že to dokážete, just do it. Mějte se pěkně, Discord už je skoro hotový, našel jsem super kluka, který je fakt jako bombastičný, takže příští týden v pondělí půjde ven, jo, já to ještě odzkouším, jestli všechno OK, ještě dolazujeme některé věci, zbytek se doladí potom během provozu a já se s váma těším u dalšího videa, čus.